Vítám vás u dalšího dílu seriálu Hovory z hor, tedy upovídání se zajímavými lidmi o zajímavých místech či zajímavých událostech z Jesenicka. Mým dnešním hostem je pan Pavel Macháček, pracovník vlastivědného muzea Jesenicka. Mnohým z vás známý z různých přednášek, ale i jako autor knih. A o jedné z těch knih, které napsal, si dnes budeme zase povídat. Minule jsme hovořili o knize Zmizelé jesenicko, první díl, zcela zaniklé osady a dnes před sebou mám druhý díl, který má dovětek téměř zaniklé osady. Takže, Pavle, téměř zaniklé. Jak moc musí ta osada existovat, aby byla téměř zaniklá? Kolik domů nebo aspoň kostel? Takže dobrý den. Já všem posluchačům přeji příjemné chvilky a doufám, že budou uspokojeni, alespoň co se týče informací o osadách Jesenicka, řekněme v uplynulých sedmi desítkách let. Co to znamená téměř zaniklá osada? Přiznám se, že když jsme před nějakými deseti lety s tímto projektem začínali společně s Hnutím Brontosaurus Jeseníky, tak jsme uvažovali o nějakých procentech. Už zcela zaniklé osady o pěti procentech původního osídlení u téměř zaniklých o 20%. Ale v podstatě jsme nakonec zjistili, že to asi příliš nemá smysl na tom pět, protože téměř zanikla osada, která měla třeba 600 obyvatel a dneska tam jich žije, já nevím, 70, tak je to, je to, strašně dramatický pokles a samozřejmě dramatický pokles je to i v tom případě, kde bylo, já nevím, málo obyvatel, třeba 50 a dneska jich tam žije 12, tak už by nám to překročilo těch 20%, přesto i taková osada je tam zasazená nebo jako připomínka různých zajímavých míst Jesenická je tam zařazená. Ta kniha obsahuje více jak tři desítky téměř zaniklých osad. A vlastně samozřejmě jsou různé od malých až po velké, a v tom výběru jsou i dvě osady, které byly původně dokonce samostatnými obcemi. Ona na začátku toho projektu byla taková myšlenka, že bychom dali vlastně i všechna ta místa, která dnes jsou pouhými osadami, pouhými místními částmi nějakých větších celků. Ale pak jsme zjistili, že ta publikace by byla tak rozsáhlá, že by mohla někoho při spaní v posteli zabít. Tedy už na první pohled, já se přiznám, když jsem viděl na půltech tady tu knížku, ten druhý díl, tak jsem si řekl, že těch téměř zaniklých osad musí být strašně moc, protože ona je daleko na pohled, daleko obsáhlejší než první díl. No, to je dáno také tím, že je tam v podstatě na přání vydavatele výtah toho prvního dílu, kdy je každé zcela zaniklé osadě věnována dvoustránka. Je to z toho důvodu, že první díl je v podstatě vyprodán a aby čtenáři nebyli ochuzeni o informace a byli lépe v obraze, tak jsme se rozhodli zasadit ten výtah z toho prvního dílu i do této knihy. Jak už jsem říkal, na první pohledně připadalo, že ta kniha je obsáhlejší, to už jsme si vysvětlili, ale přesto by mě zajímalo, jaká kritéria jste stanovili, vy už si o těch procentech mluvil, ale přesto některé obce zvítězily, že se dostali do té knihy. Jak jste o tom rozhodovali? To není tak, že by některé osady zvítězily. V podstatě jsou tam zařazeny, nebo byla snaha zařadit tam všechny osady, které Nějakým způsobem prošli tou demografickou krizí. A vlastně to, že se povedlo je zachránit, je do značné míry zásluha chalupářství. Čili my jsme vzali mapu Jesenická docela jednoduše a šli jsme od západu na východ a v podstatě jsme nějakým způsobem se zaměřili na všechny osady, které tady. V té předválečné době byly i na počet jejich obyvatel, na strukturu, na to, zda tam byla škola, obchody, hospoda, jaký tam byl společenský život. A vlastně snažili jsme se zmapovat ten jejich vývoj od počátku až do současnosti. Čili samozřejmě někdo může namítnout, že určité osady v tom přehledu chybí. Jsou to třeba osady pasíčka, mítinka nebo dlouhá hora u jeseníku. Ale ty tam nejsou zařazeny záměrně, protože díky jejich poloze v podstatě nedošlo k tomu, že by vlastně tam došlo tak dramatickému poklesu obyvatel a toho osídlení celkově. U toho poklesu a to představuji si, že to vylidňování, dejme tomu po válce, byl takový jako pokles, a potom se tady ty oblasti zalidňovaly zase za pomoci Červeného kříže, který tady dosadil do pohraničí Rumuny, řeky. Takže se zase tato místa trošku pozvedla, pokud jde o počet obyvatel. Samozřejmě v té první fázi nešlo ani tak o iniciativu Červeného kříže, ale v podstatě o, o snahu prostě osídlit pohraničí odkud byl plánovaný odsun původních německých obyvatel. Ten odsun měl i na Jesenicku nějaké dvě fáze. V té první fázi to byl divoký odsun, řekněme, už v tom červenci 1945, kdy docházelo k, teda k určitým zvěrstvům. A pak to byl ten, ta druhá fáze toho odsunu, která už byla teda plánovaná, probíhala za, řekněme, snesitelnějších podmínek, jestli se to tak vůbec dá nazvat, když lidé musí opustit svůj domov a vzít si sebou jen několik desítek kilogramů věcí. A ta probíhala za pomoci transportu z Muny u Mikulovic. Samozřejmě už od léta 1945 sem přicházeli obyvatelé z vnitrozemí, pro které to pohraničí skýtalo příležitost vlastně založit si novou existenci. Znamená, získali tady hospodářství, získali tady živnost. A Tito lidé vlastně průběžně sem přicházeli. S nimi přišla určitá vlna i zlatokopů, kteří neměli zájem zde trvale zůstat a vlastně toužili jenom potom se obohatit právě v tom chaotickém stavu, který tady po válce nastal. Spousta lidí, kteří sem přišli, tak zjistila, že to není až tak jednoduché. Pokud pracovali třeba na Ostravsku v pozici nějakých kovodělníků, najednou zde získali grunt, tak se zděšením v podstatě zjišťovali, že kráva žere dvakrát denně, že se musí dvakrát denně dojít a že vlastně to není taková idyla, jak si to původně představovali. Takže ten pohyb toho obyvatelstva po té druhé světové válce tady byl značný a ukázalo se, že vlastně ten region se nedaří zalidnit. K tomu v průběhu dalších let pak přichází ty fáze, o kterých jsi mluvil, to znamená působení třeba i toho Červeného kříže v souvislosti s určitou repatriací obyvatelstva, kdy přicházejí rumunští Slováci kdy vlastně se tady pak po občanské válce v Řecku objevují uprchlíci z Řecka, ale stejně ten počet těch obyvatel nikdy nedosáhl toho předválečného stavu. Takže to byly i události, které u některých osad, o kterých jsme mluvili v minulém díle a o kterých ty píšeš v té jedničce, zavinila úplný zánik té osady. Tyto osady měly to štěstí, že zůstaly. Ty jsi zmínil chataře. Dívali jste se, jakou měrou jsou třeba využity ty domy poměr trvale bydlících a chatařů v těchto osadách? Přiznám se, že nějakou statistiku úplně jsme si nedělali. Ale řekněme v tom... V novém miléniu vlastně je vidět, že stoupá i počet trvale bydlících v některých těch osadách. Je to dáno tím únikem od toho hektického způsobu života moderní doby. Co se týče toho ani ne tak chataření, jako spíše chalupaření, tak rozvoj tohoto fenoménu na Jesenicku nastává koncem 60. let. A je to dáno několika faktory. Tím prvním je to, že v podstatě v roce 1968 se zkrátil pracovní týden na pouhých pět dní a vlastně byly volné víkendy. Čili byl dostatek času k provozování tohoto koníčku. Další podstatnou věcí byl rozvoj automobilismu. Osobní automobil se koncem 60. let stává relativně běžně dostupnou věcí a vlastně umožňuje dopravu z center do nějakých pohraničních oblastí, čili na to chalupaření. Pak hrály roli i okolnosti spojené s vpádem vojsk Varšavské smlouvy. Bylo to dané tím, že se nedalo vycestovat do zahraničí tím, že vlastně lidé měli, alespoň v určitých oborech, možnost vydělat dostatek finančních prostředků, které ale vlastně nedokázali nějakým způsobem utratit nebo efektivně investovat. A to chalupaření byla možnost, jak vlastně ty finanční prostředky uložit. Nešlo jenom o nějaké stranické tajemníky, vedoucí představitele nějakých podniků průmyslových, umělce, ale i v podstatě v dělnických profesích, třeba zaměstnanců ostrovských podniků, už byla jejich kupní síla taková, že si zde mohli zakoupit nějaký objekt, který nebyl často zrovna v ideálním stavu a vlastně nějakým způsobem se na něm realizovat. Byl to takový i do značné míry únik do svobody, Zatímco v tom oficiálním životě byl člověk svázán určitými konvencemi, danými tou dobou normalizace, tak na té chalupě měl určitou svobodu. Takže to samozřejmě přispívalo k tomu, že se zde od konce 60. let a hlavně teda v těch 70. a 80. letech naplno rozvíjí ten fenomen chalupaření, kdy vlastně díky němu jsou zachráněny četné objekty, které by jinak podlehly zkáze. Teď já vím, že nejsi prognostik, že spíš se zabýváš tou historií, ale z tvého pocitu jsou tady u nás osady, vzhledem k tomu, že není tady tolik pracovních příležitostí, že nastává odliv mladé generace za prací jinam z této oblasti, máš pocit, že některé osady mají šanci se dostat do tvého seznamu téměř zaniklé osady? Já si myslím, že jestli se ptáš na osady, jakoby v podstatě téměř všechny na Jesenicku jsou téměř zaniklé. Buď to úplně, nebo téměř zaniklé. Čili ty tam asi nespadnou. A u obcí asi už nic takového nehrozí. Já si myslím, že ta demografická krize, i když samozřejmě počet obyvatel Jesenicka za posledních 30 let stále klesá, ale není to až tak dramatické. Takže v této oblasti už tady k žádným nebo troufám si tvrdit, k nějakým velkým změnám asi už nedojde. Naopak, dá se říci, že největší krize těch osad proběhla, řekněme, v poslední dekádě minulého století kdy vlastně pád toho minulého režimu a jakoby to uvolnění těch příležitostí způsobil takovou vlnu, kdy vlastně ti lidé opouštili zase ten kraj, v kterém žili a vlastně měli nějakým způsobem zájem se realizovat v tom moderně nebo v tom nově se rozvíjejícím společenském systému, který tady byl nastartován po sametové revoluci. Jenže záhy se ukázalo, že vlastně to má spoustu, spoustu háčků. Ten hektický způsob života, daný snahou o co největší výkon je, a největší zisk, je psychicky velice náročný. A nemůže ho realizovat každý. A prostě spousta lidí zjistila, že to není to, co by si od toho života představovali. Máme spoustu lidí, kteří se nám jakoby vrací do toho regionu, spoustu mladých lidí, kteří se sem vrací. A souvisí to třeba i s nástupem moderních technologií, kdy vlastně mohou pracovat z domova. Čili oni pracují na home office a vlastně nevadí jim to, že jsou v nějaké oblasti, kde třeba Není škola, není obchod, dneska už asi není problém si zajet za tím zásobováním nebo odvést děcka někam do školy, do školky. Navíc existuje i spousta školek, řekněme toho přírodního rázu, když to řeknu tak vulgárně. Takže si myslím, že ta situace už taková není. Naopak je možné s potěšením konstatovat, že vlastně počet obyvatel v těch osadách, které této publikaci máme zmíněny, tak v posledních dvou desetiletích stoupá. A což je teda úžasné. A některé osady jakoby znovu se nadechly ke svému životu. Je to třeba případ teda zálesí, které díky velice specifickému vývoji, tím, že se tam těžil uran, tak vůbec tato, tato osada, nebo tato obec původně, pak osada, se stala takovou lokalitou, která byla v podstatě méně přístupná. Tak dneska je to osada chalupářů a v podstatě vlastně je tam spoustu krásně zrekonstruovaných a udržovaných budov. Teď jsi zmínil tedy tuto osadu. Uh, určitě máš tak přehled, která osada se ti zdá, že se asi probouzí nejrychleji k takovému očividnému rozvoji nebo prostě novému životu, kam se těch lidí vrací nejvíc a v čem asi vidíš, že to je? Tak určitě je to v těch místech, kde je krásné okolí které jsou zasazeny třeba do těch údolí, těch Rychlebských hor, že? kde vlastně je ten život svým způsobem k nezaplacení. Protože jsou určité věci, které jdou v životě koupit za peníze a pak jsou určité věci, které nejdou koupit za peníze. A pokud se v takových místech nacházejí, to znamená, že člověk už jenom to, když ráno vstane a podívá se z okna ven, tak ho to vnitřně potěší, tak samozřejmě si myslím, že tyto osady mají jakoby, tu perspektivu. Můžeme se setkávat i s tím, že v podstatě na místech bývalých domů, čili na stavebních parcelách, vlastně vznikají nové objekty. Čili lidé se do těch míst vracejí, protože je tam krásně. Téměř zaniklé osady. Znamená to, že bys mi třeba mohl říct příklad osady, která je byla téměř zaniklá, řekl bych, měla na kánku. Už se možná mohla zařadit do toho prvního dílu té knížky a přesto se teď rozvíjí a, a, je radost na ně pohledět tam. To zavinilo třeba pracovní příležitosti nebo nějaká jiná věc? Nemyslím, že by ty pracovní příležitosti byly to nejdůležitější, i když samozřejmě určitě to hraje svou roli. Ale pokud pominu už zmiňované zálesí, tak třeba Červený důl nebo Polka. Jsou to místa, která vlastně leží v nádherné přírodě, Zelená hora třeba. A spousta lidí se tam stěhuje, protože jsou v čistém, zdravém, krásném prostředí. Mají tam klid, řekněme takový nacházejí tam duševní klid a rovnováhu. A nejde jenom třeba o mladé lidi, kteří mají šanci pracovat na home office, ale třeba i o seniory, kteří přišli na to, že vlastně když pronajmou ten svůj původní byt někde v Ostravě, tak získají nějaký příjem, který jim umožňuje pobyt, celoroční pobyt na té chalupě, a vlastně se jim tam žije daleko spokojeněji než v tom městě. Pak tady máme skupinu mladých lidí v takové oblasti, která je dneska populární, což je takový ten určitý návrat k té ekologii, k přírodě, kteří třeba se snaží podnikat v tom ekozemědělství. A vlastně pořídí si třeba farmu, nějakou biofarmu, chovají kozy, pěstují biozeleninu, čili ty to přilákalo třeba do, do těchto osad. Samozřejmě není jich mnoho, ale každý nebo každá rodina, která využila tu šanci a vrátila se nebo chce žít na tom jesenicku, tak, je, tak si myslím, že je nutné to kvitovat s potěšením a, a vlastně je to takové plus pro další vývoj tohoto regionu třeba toto, co si teď říkal, slyšela nějaká mladá rodina, která touží žít někde téměř na samotě, v klidu, v krásné přírodě a věnovat se třeba tomu hospodaření. Takže jste tam na druhém konci takový? Rádi vás přivítáme. Pavel se tady u toho usmívá, už vidí, jak sem přijíždí Davy z Kufry a Vybírají si místo, kde budou chovat kozy a ovce, ale nikoho z vás to určitě neodradí. Tady je opravdu krásně. Ty osady jsou teď téměř nevýznamné, aspoň ve vnímání, když jsou v seznamu téměř zaniklých, ale ta jejich sláva asi kdysi byla. Jsou, byly takové, které jejich sláva přesahovala hranice okresu? Určitě vezměme třeba osadu Latsdorf, Javorna, která leží nedaleko Ondřejovic. V první polovině 19. století tam došlo k objevu železné rudy a vlastně vyrostly tam v údolí potoka Javorná železárny, které Patřili dvojici podnikatelů z Opavska, Vincencu Tlachovi a Vincencu Kajlovi, kteří vlastně produkovali ty železné výrobky. Oni zvládli jako jedni, jedni z prvních v monarchii pozinkování těch černých železných plechů za studena a vlastně dodávali pozinkované plechy na významné stavby, nejenom v monarchii, ale prakticky po celé Evropě. Takže v období toho největšího rozkvětu těch železáren v té Javorné, což znamená zhruba kolem poloviny 19. století nebo těsně po ní, tak tato firma v takové zapadlé vlastně horské osadě byla velice známá, a vlastně získala četná ocenění i na světových výstavách. Koncem 19. století se ta výroba přesunula o pár kilometrů níže do osady Salisov, kde vznikla velká strujírna Hasman a syn. Bylo to dáno i tím, že vlastně v roce 1903, když řádili na Jesenicku povodně, tak řada těch provozů v té Javorné byla vážně poškozena. Protože vznikala v době, kdy vlastně pohon byl možný pouze nějakou zvířecí, lidskou nebo větrnou energií a nebo vodou. A ta v té Javorné byla. Takže spousta těch zařízení, které tam produkovaly vlastně ty železářské výrobky, byla založena na vodním pohonu. A ty škody, které tam pak byly napáchány, vedly k tomu, že ta investice do jejich oprav by byla značná. Navíc ty provozy byly poměrně zastaralé. Takže vlastně to středisko, řekněme, té železářské výroby se posunulo do toho Salisova, kde vznikla daleko modernější továrna, která pak v podstatě produkovala své výrobky po celé 20. století. A dneska vlastně Ondřejovická strojírna, když pojedete kolem ní na Zlaté hory, tak stále je, nebo opět je součástí toho koncernu Hasman. Navázala spolupráci s firmou, která teda existuje i v Německu a patří k několika málo podnikům na Jesenicku, které čile teda obchodují se zahraničí. Ty jsi vzpomněl, že k té výrobě se používalo vody, nebo využívalo vody, a řada podniků nebo výroben byly třeba pily na zpracování dřeva. Bylo někde nějaká větší, významnější, nebo to byly všechny jenom takové podružné místní pily zpracovávající dřevo z okolí. V podstatě z těch velkých pil, ono představit si, co to je velká pila? Já vezmu za příklad osadu Nýznerov, kde těch pil bylo několik. Oni vznikali už v průběhu toho 19. století a samozřejmě vždycky záleželo na množství té protékající vody. Něco jiného bylo, řekněme, v období jarního tání, kdy té vody v těch horských potůčcích je dostatek, něco jiného je uprostřed léta. Pokud té vody nebylo tolik, tak bylo nutné budovat nějaké nádrže, které se přes noc naplnily a ten katr přes den mohl jet naplno. V tom Níznerově byla výhoda v tom, že tamní potoky byly teda vydatné, takže těch pil tam mohlo být několik. A určitě lidé z Žulové si vzpomenou, že vlastně při cestě na Níznerov stála velká pila, která fungovala v podstatě až do 90. let minulého století. Ta z těch původních jako jediná přežila a vlastně existovala po dlouhá desetiletí ty menší pily, které v tom Míznerově byly, tak ty zanikly v souvislosti s odsunem původního německého obyvatelstva a, a, vlastně už teda pak dřevo neřezali. Tady, když se podívám na ten seznam mých otázek, já myslím, že s panem Macháčkem bychom tu mohli sedět ještě daleko déle, ale nejlepší asi bude, vzhledem k tomu, že náš čas se chvíli ke konci, když vám doporučím ty jeho knížky, nad kterými jsme tu teď debatovali. V minulém díle zmizele Jesenicko zcela zaniklé osady, v dnešním zmizele Jesenicko téměř zaniklé osady. A z dobře ověřených zdrojů vím, že se připravuje do tisku díl třetí. Mohl bys nám, Pavel, přiblížit, o čem bude? Tak určitě... Dá se říci, že je to taková dlouhodobá koncepce hnutí Brontosaurus jeseníky, které je vydavatelem prací přibližujících minulost jesenická. Nejde zdaleka jenom o tyto dvě knihy, ale vydávali nebo byly vydány knížky třeba Tomáše Knopa, Petra Procházky a další díla, která jsou součástí takzvané edice Cesta ke kořenům, která má právě tu minulost objevovat. E, ta řada zmizela jasnicko, doufám, že bude mít jednou, podstatně více dílů než jenom tři, ale momentálně je teda v přípravě třetí díl a na jehož přípravě se podílí hlavně teda Míšenou i Baverová, já se jí snažím nějakým způsobem pomáhat, a ten třetí díl se bude týkat poutních míst na Jesenicku. Zdejší kraj má významnou minulost v této oblasti tím, že byl součástí nízkého knížectví, což bylo území pod vládou vratislavských biskupů, tak vlastně tady byl takový tradiční silný náboženský konzervatismus, a vyrostla zde spousta poutních míst. Mnohá jsou znovu obnovena a známá, jako je třeba Maria Hilf u Zlatých hor, ale o mnohých spousta dnešních obyvatel Jesenicka ani neví. A my bychom všechna ta poutní místa chtěli nejen připomenout, ale ve spolupráci i s dalšími lidmi, kteří se budou podílet na té publikaci. Připravit i, řekněme, nějaký projekt poutních tras po Jesenicku, která by ta jednotlivá poutní místa spojila a umožnila vlastně návštěvníkům Jeseníku nejenom si něco přečíst, ale u nás skutečně i v té přírodě prožít. No, tak to máme slib. Já věřím, že bude naplněn a u pana Pavla Macháčka není. Důvod, proč tomu nevěřit. Na podzim nebo koncem roku vyjde tento díl, Pojď, říkám to dobře. Takže počítám, že někdy začátkem příštího roku se buď s Pavlem Macháčkem nebo s Míšou Neugebaurovou sejdeme tady u mikrofonu a budeme si o tom povídat. Budeme se těšit, protože bude obsahovat, jak jsme slyšeli, řadu typů na výlet. A my z jeseničáci to budeme mít všechno z první ruky. Těšíme se na to. Mně nezbývá, než panu Pavlu Macháčkovi poděkovat. Děkuji za pozvání. Těšit se na další jeho setkání. Máme tu s ním naplánované další téma, to budou vláčky. O tom mimochodem umí taky krásně vyprávět. Takže já mu poděkuji ještě jednou, budu se těšit s ním na viděnou, já, vy naslyšenou. Vám poděkuji za pozornost a loučím se s vámi. Od mikrofonu Josef Halamíček. Naschledanou.